Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Payday 3. Doufám, že počulujete, že si užijete a enjoy. Now we're sure this ain't a setup. I had my contacts check him out. We can trust this guy. Yeah, you gotta be careful these days. I had my people check you guys out too. Mac? I heard you had your eye on a special kind of hardware. Figure it's good business. I'll make some serious paper, you get what you need, and I keep my hands clean. Let me break it down for you. The gear you need is in the Jersey port. Some suit's got a big deal going down with Wixia. This tech is bleeding edge quantum grade. Looks like we found another conspirator. Do you have the suit's name? Sure I do. It's Garnet. Back up a sec, Gov. Did you say Garnet? Yeah. Ralph Garnet. Oh, I remember that guy. We stole a shit ton of diamonds from him, didn't we? From his dad, yeah. And we royally fucked up his birthday party, didn't we? Ralph is the son of Nathan Garnet, former CEO of Garnet Group. Turns out, Nathan had a lot riding on those diamonds you stole. The company went bankrupt, and he killed himself. Seems Junior blames you. And reached out to Shark for some payback. Bloody brilliant. Let's crash this wanker's party again, eh? Okay, so here's the deal. Tak tam je co, dej? 99 boxes. OK. To si zastřílíme. Upozorňuji, ten tuka netlumím, jo. Tlumič je pro mě zprostý slovo na Kalachu. Mám tam tlumič. Jenom říkám, já netlumím. Je pravda, že Payday 1 jsem taky nehrál. Ale dvojka mě bavila hodně, jako tam. Jednička nebyla špatná. To jsem hrál ještě na PS4, ta nebyla špatná. Kdyby jste zkombinovali všechny klady ze všech tří dílů, tak by to byla luxusní hra. To je fakt, no. Jsem si nedal ten lockpick. Ty vampe, nechci nic říkat, ale ta tvoje postava má tak trošku něco navíc oproti tobě. Má vlasy. Ne. Jo, Wolf má nějaký vlasy. Camera. Moc jich nemá, ale něco málo tam je. Watch the camera. There's someone there. No, jasný, vole, přivolej si na sebe Garda, vole, tím, že se na sebe podíváš, vole, v kameře. Tak musím zkontrolovat, jestli má nebo nemá plešku. Search the warehouse for crates of liquid nitrogen to cool it for transport. Zlá kamera. No, už jsem se začal dívat jinam, no. No tak, pakuj do piče. Kde? Guard? Tamhle ten kokot, jo. Nechci se jí nechat vyvést, vampe? Vím já, kde jste. Já hned přijdu, jsem schovaná, snad nikdo nenajde. Hmm.
Počkej. A někdo asi viděl vampa. Počkej, to je pičovina. Ta kamera se dívá doleva. A stejně mě vidí? Asi jo. To je dobrá kokotina. Počkej, ale on mě jde vyvést, nebo? Myslím, že jo. Jsi v private area, tak by tě měl vyvést. No, měl by, no. Čekám na něho, ale jde, nejde? Jo, myslím, že jo, jde pomalu. Trvá mu to jak lačnímu sraní. Jo, jde. Trvá mu, jo, jak sraní a lačnám, přesně tak. Si myslím, že bych jako odešel. A začnou hledat, protože tam neuvidí. No, tu jsou. No, já vím, no. A nebo to, on to vzal, ne? On, počkej, on to přeleze po kamionu, ty vole. I think you took a wrong turn. Please follow me. Prostě nula mrdu dá, no. Jaj, on má ten mobil na prdeli. Tak to start hack nebude, no. To už jsem si vyzkoušel jednou, stačilo. Kurva. There's a guard. I'll let you off with a warning. Don't wander off again. Okay. Tak chceš tam. Spotted a guard. John má na prdeli ten hack mobil. Pay attention to where you're going. Guard. No ano, guard. Tady mě vyvádí. Jo, taky. Guard, over there. Fun. Podívej se tomu to na prdeli, počkej, kam ještě vede. Nevím, ale úplně mimo ten, ne? Tě vede úplně do píče někam. Ne. Kam jde ten kokot se mnou? Dívej se tomu na prdel. Hen tomu. Ten druhý. Nevidíš nic. A už. No tak tam opatrně v tý sekure, jo. Ale máte nějaký nářadí, no. Karamba. Precáváte do zpátky. A kurva. Já někoho už vyvádí. Jo, no, protože přiběhnou zrovna chvíle z záchodova. Koukej nám kurvo. Jeflar! No čumí nám. Bitch. Vole! Ajej. Zase Vader! Co já, že umře? Ziplina. Aha. Time for another strategy. Dobře. Dobrý, tak ty důsek máme. To hackujem? Jo. Jo, dobrý. Tak, schválně, který to bude? Co? Který? Z kama? West Yard, řada A90. West cože, kdyže? West Yard. Teda sever, ten kurva, no, západ, A90. Počkej, enter the storage yard. Co jsi plen, ne? Mám. Máš? Mhm. Tak tady, kde ty baguju. Kolik si lidé equipnout? 11 aktuálně u mě. Ty už máš 11 skill pointů? Mhm. Už dávno. Já mám 10.
No to je hezky, že je vrong, ale jsou to prachy, vole. Na. Zazad dole? Ale dobrý, tohle máme. Tak, kam s tím? Do toho kontišu. Okay, těch 45 metrů, jo? Jo, jo, tam. Okay, já to mám. Aha. To je hodně. Na piču. Já to mám ještě hodně. Ty krása, to nevyskočí, aha, dobře. Joj. Dobrý. Hack. Děkuju policajte, to na to přines ten bágl. Hodný kluk, tak se mi to líbí. No, hekuj, honem. To bylo. A je to, co je to? Je to hacknutý. Čili bychom ale měli najít nějakou cestu dovnitř rychlou. Tady, aha, tady tím kamionem, no. Jo. Kudy jsem to nesl já, no. Z kama. Už není. Ty vole. Tam je těch pitomých snajperů. Your ass is gas. Ne mine. A ah, tak tam nemůžu vlézt, dobře. A mohl jsem si možná nechat tu pušku, ale okej. Okay. Tak, máme něco otevřenýho dalšího. Je tady ještě možnost taky vylézt. Je. Skválně, bude to tady. Nic. Potřebujeme high-tech. Hele, mám tu něco dalšího, je to špatný kontýš, ale... Už jdu. Další do bagle, jo? Tady potom tenhle kontík to je. Jo, termit nám hodí, dobře. Vem to Chainsawy zezad, ten miňový bugl. Jo, máma, dobré. Ty vole, Chainsy, no tak nic. Tož, dej to sem. A tady jsou dveře přímo, tak to je pohoda. Bonus prašule se hodí. Jo, to jo. Tak to tu pěkně štosují bokem. Extra love jsou extra love. Teda. Tak. Tady. Okay.
Už máš ten termit? Jo, jo, je zapálený. Good. Jaj, Chainsy. To tam válíš. Ivo, máme, zvedni ho. Jo, a bacha, jak máme tu věc z toho kontejneru, co tam teďka pálíme, tak je to potřeba co nejrychleji donést do toho chlaďáku, jak to ztrácí ho. No jo, ty, já nemám munici. Už mám munici. Žiky jsou fajn, ale musí se s ním člověk trefit, jo. A prčic. Sniper. Jo, musíme to hackovat. Co? Ty vole, jsou všude. Jo. I tam, kde nechceš. No jo. Aha, tak tam ne. Tyka se, jak mám přes ten kamion? Ne. Ne. Ty vole, jak mám vyskočit. A už, pojď, pojď, pojď. Ale to prdele. To dají pěkně na kamion, tyjo. Hotovo? Cajk, cajk. Tak jo, sebrat to a valit co nejrychleji k tomu. No já no. K tomu drop off pointu, jo? Čekej, kde to, tady, to. Čekej, to je jeden, ne? Ale. Dobře. Počkej, tam nejde vyskočit, nebo co do prdele. Síla doběhnout, nice. Už. Potřebujeme další ten, ne? Jo, další termit. No. Ne, že bych měl hodně munice. O, munice. By the way. No, tak jo. Dobrý sniper se dostal. Okay. Další byl jehen. Hey, zavolám granátomet. Když už můžu. Takže proč ne? Jasně, no. Kdyby ho někdo chtěl, tak... Jo,
Jaj. Kinci. Máme ten termit? Jdu pro něj. Já už mám. Už ho máš? Ok. Já. A ještě ho zapálit, no? A toho. Dobře. Někde nějaký bengoš. Bre, klid chvíli. Jo, regrupy. Já mám chvíli, no. No právě. A tak furt lepší, kdyby nám tady smrděli furt. Loukej někde. Už ne. Pičo, jak hodil. Ty vole, dobrý flip. Jako... Je to smrt, ale tohle z tomu nechám, ty vole, to byl flip, ty kokos. Sypíš, takovou kefu dostal. Nějaký prašule navíc tu už nejsou? Nevím, neviděla jsem. Nevím, neviděl jsem taky nic. Ještě někde nějaký hack? Momentálně najednou jsem. Free medkit. Nepohrdnu. Ani nevím, jestli to píše někde předem, kolik těch batohů má být. Ne. To myslím, že ne. To je předpokládaný PL to. Ale neukazuje ti to kolik, no... Bypass akorát ukazuje nic víc. Tak, Gabča opět. To je zase nejlepší. Že má nejmenší zbroj. Jasné. Myslím, že výbušnému si to. Tak nějak nelíbí, když do něho střelíš, že? Nebudeš skákat na Vadera, hajzla. Už není. Dostal ode mě dozad. Prvý máme padnout, takže. Mizíme. Mizíme. Ideální. Nepodíváme se ještě po nějakém extra lootu? Může, kryju tě z vrchu. Já nevím, kolik tady může být maglu. Když by se ještě něco našlo. A už se mě všimli. Penetrátoři. Ten chain zóno vydrží, už zase leží. A jdu pro něho provola. Jo, jsem si říkal, že bys měl štít ty, ale už je tam zas. Sakři dole, mám je, oba. Ale, že, sakra, co to bylo? A flash. Jako musím říct, že úplně herka na, musím říct, že na úplně první ránu ten kalachy fakt hodil. Je. Jak pěkně odletěli. Tak asi může mít, ne? Jestli tu nic není už. Asi jo, no, tak vypadá. Tak jdem. Tak jdem, no.
Teď zjistíme, že jsme tady polovičku nechali, ty vole. Hele, uvidíme, padla dál, to jsme našli. No jasný. Tyjo, Cloudcraft by utrefit nožem by bylo taky vtipný. Proto abych se nedivil, kdyby to šlo, ale. Ruko, co by ne? Jedem. Dostal dozad ještě. Pojď mi. Jo, všechno. Pěkné. Jo, vyluxovali jsme to. Nice. It's the right setup. But we're missing an encryption key. So who has one of those? I don't know. This design is borderline sci-fi shit. Reminds me of stuff I've seen from Murky Water. Didn't we put those private military shitheads out of business? Like we just did with Ralphie. Yeah, they filed for bankruptcy years ago. But somebody connected to them could be the final conspirator. I'll ask around. You know, if we could apply this tech to C-Stacks, it'll make them completely untouchable. I was thinking the same thing. We just need that key. Dámy a pánové, tady video aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.